Великий Петро Павло. Добрий вечір, пане президенте. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір вам всім, а дякую, що ви прийшли в так гойném почту. Chci také poděkovat organizátorům za pozvání a za možnost vám tady dnes večer říct pár slov. Já si to opravdu moc vážím, i když je to první výročí, které se asi nedá úplně slavit, protože na jedné straně je smutné tím, že se bavíme o válce, která přináší obrovské oběti na životech, ale také na materiálních hodnotách. Na druhé straně je to výročí povzbudivé, protože Ukrajina se hrdinsky brání, západní země jí velice intenzivně pomáhají a prezidentu Putinovi se podařil pravý opak toho, čeho dosáhnout chtěl. Ukrajina se cítí být národem mnohem více než kdy dřív. Západ se sjednotil. Rusové jsou považováni ve většině civilizovaného světa za barbary a Putin své zemi uškodil jako asi nikdo před ním. Je až zarážící, kolik toho máme s Ukrajinou společného.